zdarec lidi, zdarec mrakerky a mrakeři, zdarec kuřáci, nekuřáci, exkuřáci, absolutně všichni. Mike Godwin je tady, jsou páteční Godwinovy myšlenky. Já jsem si říkal, že dneska nebudou, protože já absolutně nejsem schopný jít ven. Prostě jsem si řekl, ne, bude první pátek po strašné raketě let, kdy nebudou myšlenky. Co by ne, že jo? Stát se může cokoliv. A nejsem schopný jít ven, protože já jsem si předevčírem a včera totálně, ale totálně odpráskl nohy při cvičení. Mrtět dřepu s činkama, se závažím a já to nemám rád obecně, zvedat železa, ale prostě na ty nohy je to potřeba, protože mám operovanou páteř a potřebuji, že co nejvíc posílit. A já jsem fakt dneska sotva byl schopný vylít z postele, mám ty nohy úplně jak z bláta. A řekl jsem si, OK, nejdu ven, tak prostě nebudu natáčet myšlenky. Že já tak dělám nějakou práci, kreslím a skicuju a natáčím další videa. Teď si říkám, tyjo, ale mám nějaký takový svrbění, tyjo. No jasně, ale prostě je to nezvyk. Ty myšlenky je prostě potřeba natočit. Nojci se mi dělá srandu, že se to prostě natáčí na krev a blablabla, ale já už jsem tak zvyklý, že se v pátek natáčejí tyhle ty vlogy, že mi to přišlo úplně prostě divný, že ten vlog nenatáčím. Jo? Úplně totálně divný. Ale zase, v obráceně, když už zmiňuji Nojda, musím mu poděkovat, protože díky němu, nebo ne díky němu, já jsem o tomhletom bezdrátovém mikrofonu nebo o těchhletěch bezdrátových mikrofonech uvažoval. Chtěl jsem je, ale po pokecu s ním, kdy mě ukázal v reále, jak ten mikrofon funguje, jak zaznamenává hlas, že víceméně není potřeba nějakým způsobem postprodukovat ten zvuk, tak jsem si říkal, hej, to OK, to je za ty prachy, je to prostě must have a jsem strašně rád za váš feedback pod videama, že to zvednutí kvality zvuku chválíte. Hlavně ten zvuk je teďka všude stejný. Ať se natáčí tady, ať se bude natáčet tamhle ve studiu, ať se natáčí venku, všude je ten zvuk stejný, což má jednu obrovskou výhodu. Já můžu, pokud bych dělal nějakou postprodukci, použít po každý stejnou ekvalizaci zvuku. Jo, jenom třeba venku větší ořez kvůli hluku, šumu a podobně, ale i tak tenhle ten mikrofon nemá tendence sbírat okolního bordelu nějak moc. No, takže prostě, hele, takovej návyk, že se páteční myšlenky natočit musí. Za tohle fakt spokojenost, že mi Nojd ukázal, jak to šlape, protože to sice není největší technická změna, teďka, co se tady děje ve studiu, ale je to nejviditelnější technická změna. Hele, to, že mám novou grafickou kartu, víc ramek, to, že tam čeká nový procesor a čeká na novou desku, to všechno jsou věci, které vy nevidíte, které vy úplně nevnímáte. Maximálně třeba při streamu, při střihu, můžete vnímat, že ten export mám rychleji zhotovej, nebo třeba, že je někde méně lagů a podobně, nebo jo, když si třeba zahrajeme nějakou hru, dáme nějaký gaming session, tak mám vyšší FPS a podobně, ale to jsou věci, kterých si obecně člověk úplně moc nevšimne. Vybere jako samozřejmost. Ale už teďka, víceméně ve Full HDčku, v brutální kvalitě, exportuju 15-minutový video 4 minuty. Až tam hodím ještě ten Ryzen 9, tak to bude úplnej sekec. No a teďka si píšu se Soňou. Mluvím o věcech, které se moc netýkají vapingu, ale oni jsou to všechno změny, které se týkají celého studia, celé produkce, vlastně celé mojí práce. Soňa ode mě dostala iPada 2020, 11-palcovej. Já jsem si koupil 12,9 palců iPada 2021 s M1 chipsetem. Dělal jsem nějaké porovnání. A budeme pro vás točit nějakou sérii videí ohledně softwaru, který používáme. Skener dokumentovej, poznámky, hej, kreslící programy, samozřejmě nějaký základní tutoriály, co a jak já dělám. Přes vlastně iPad zvládl nakreslit celou tu obrazovou koláž, která bude brzy tady ve studiu. A to je 2,5 metru krát 1,5 metru, jo, to je šíleně velká darda v 200 dpi, takže máš jako přes giga soubor, iPad, oba dva ty iPady v pohodě zvládly, ale tenhle ten novej s tou M1 ho zvládl mnohem rychlejc. Teďka ještě pro vás natáčím recenze k Max Lumi od Buxu, Books Max Lumi od Onyxu. Tak. A já s tím mám strašný dilema, protože hele, Apple funguje fantasticky, ty aplikace nepadají, sice víceméně za každou aplikaci si zaplatíš, ale nepadají, nedělají rošambo, fungují.
což je prostě absolutní bomba. To je totální spokojenost. A tady v Onyxu je Android. Je to poměrně dost pomalejší, ale je to Aim Ghost. Je to podsvícený, což je super, ale je to Aim Ghost. A co to znamená? Znamená to to, že nepotřebuji podsvícení přes normální den. Tváří se to prostě jak něco natištěné na papíře, což je prostě fenomenální. Ale víceméně teď s tím, co dělám na iPadu, to vypadá tak, že tady bych používal toho Buxe už jenom na čtení e-booku, protože podporuje všechny formáty, PDBčko a podobně, a zrovna PDBčko Apple, co se týká teda iPadu, iPhoneu, nepodporují. Nevím, jestli třeba na Macu, ale hej, na Macu prostě nechceš číst knížky. Sedět, jo, a koukat do displeje a chceš si to držet jako knížku. Já mám samozřejmě nejradši papírový formát knížek, to je absolutně bez debaty. Tohle je obrovská výhoda v tom, že tam narvu stovky a stovky knížek, jo. Obrovskou knihovnu v tom můžu mít a můžu prostě číst do smrti. Ale přijde mi to strašný plejtvání mít za 20-23 tisíc tablet, který mám vlastně na čtení knížek. Já, to je takový divný, to je takový... To je fakt jako plejtvání, to je waste, jo. Takže jak na to dotočím recenze, možná ho pošlu dál, nevím, uvidím. Možná si koupím nějaký menší s tím barevným AINKem, který stojí půlku, má podsvícení všecko, ale prostě stojí půlku. Protože je to hrozný, fakt hrozný plejtvání. Šílený plejtvání takhle s nadupaným strojem. To může někde udělat mnohem větší službu. Já každopádně nemůžu říct, že bych ho neměl rád. Jo. Jenom je jednodušší kreslit na barevném displeji a dělat všechno rovnou v barvách, než kreslit černobílé a pak to ještě kolorovat. Ale si mám hrozný dilema. Jo, ty AINKy jsou obrovsky příjemný. Ty AINKy jsou neskutečně příjemný. To je na dlouhodobý fungování, na oči, paráda, to je fakt, jak když čumíš prostě do papíru. A tak prostě řeším, no. Řeším, vymýšlím. A když jsme u toho, vrátíme se zpátky k vapingu, protože se Soňou sice budeme dělat nějaký videa spolu v rámci technického kanálu na aplikace na iPadu, ale na druhé straně se Soňou taky točíme ochutnávky a Soňa patří svým určitým dílem nesmazatelně už do mojí tvorby na YouTube. A budeme pro vás příští týden vydávat novou ochutnávku PJ Empire. Na tohle se šíleně těším, protože to je Shake Omeo s chladivým prvkem a bez chladivého prvku. Úplně stejný likvidy, ale jeden chladivej, tak dáme to takhle, tak je to správně. Jeden chladivej a jeden nechladivej. A to se mně hrozně líbí, to je správná idea, to si myslím, že to je absolutně perfektní postup pro tvorbu likvidů. Takhle vyjdeš vstříc celé vaperské komunitě. Nejenom těm, co mají rádi chladivky, a zároveň s tím nejenom těm, co nemají rádi chladivky. Prostě oběma dvěma částem. Samozřejmě nejde víc říct úplně všem, nejde víc říct těm, co mají ovocňáky, dát jim nějaký shake, a co mají rádi ovocňáky, dát jim nějaký shake a říct, hele, borec, tohle prostě budeš mít rád, ne, když nemá rád buchtovky, nemá rád shakey, nemá rád sušenkovky a podobně, má rád jenom ovocňáky, tak mu vstříc nevídeš, ale ta největší sorta je prostě, mám rád chladivky, nemám rád chladivky, jo. A pak už tam samozřejmě patří takový to, nemám rád chladivky a mám rád buchty. Mám rád chladivky a mám rád jenom holý chladivky, nebo ovocný chladivky, nebo takový chladivky, nebo chladivky s tabákem. Chápeme se. Na tohle se hrozně těším. Mám tam ještě i pixelů těch úplně nových PJů a wow, wow, vanilková buchta a teda vanilkový puding a podobně. Na to se strašně těším, jakože hej, ale tohle půjde příští týden. Hned na středu, bom, bom. A budeme zkoušet chladivou, nechladivou. Zase to necháme potom vyzrát a budeme zkoušet, která je lepší a která není lepší. Na úterý. Na úterý pro změnu mám nachystaný. Vám to nebudu úplně ukazovat, jo. Dělám takovýhle slide ohledně dekodézu. Zjišťuju teďka, jaký mikrospinače jsou v tom, a jakým způsobem dělají desky a hlavně zadal jsem do skupiny dekodéz takovou otázku. Pochlubte se svým množstvím sepnutí. A tam si myslím,
že je ten největší důvod, proč si koupit high-endový mod. Protože toho vydrží hrozně, hrozně, hrozně moc. A když jsem viděl ty fotky ze skupiny Decodes Users, kolik toho dokáže na počet sepnutí ten mod vydržet. Wow. Hej, totálně mě to rozštípalo. To je prostě, hele, já třeba s tímhletím modem, tady s tímhletím, kde mám Decodes, jsem na nějakých 60 tisících sepnutích. Mám ho 2 roky, bajvoko, co jsem si ho udělal. Samozřejmě, že ten mod jede furt jak novej. Žádný problém s mikrospínačem, žádný problém absolutně s ničím. A to je ten největší důvod prostě. Žádný problém absolutně s ničím. Ale to uvidíte, já to mám docela dost rozepsaný. A udělal jsem to, protože mi zase jednou někdo připomenul, že Decodes si svoji cenu neobhájí. On si ji absolutně nemusí obhajovat. Absolutně ne, prostě. Totálně nemá důvod si tu cenu obhajovat, ale naopak si úplně fantasticky dokáže obhájit to, kolik toho vydrží. A zrovna třeba Radegast ze skupiny, nebudu ho jmenovat vlastním jménem, tak ten používal Decodes trubku jako olovnici na stavbě. On říkal, Decodes je jediný, co na stavbě přežije, protože mají zapouzřený mikrospínače a mně se tam nedostane cement, mně se tam nedostane nic, jo, dovnitř a tím pádem se ten mikrospínač nezasekne, nezatvrdne a nezlikviduješ ho. To je prostě absolutní pecka. A Luboš si od něho tenhle ten Decodes bral, je to 2 roky, nebo tak nějak, a pořád ho používá. Jo, pořád ho má a pořád je v provozu ten mod. Což jako, hele, udělej to se smokem. Do týdne. Jakmile ho budeš mít na stavbě, do týdne nesepneš. Jo, samozřejmě budeš na té stavbě aktivně vapovat, ne, že ho dáš do batušku, do skříně, půjdeš na stavbu a sem tam ho vytáhneš. Prostě ho budeš mít u sebe v kapse. Jo, to jsou neskutečné masakry. A co bude v pondělí? V pondělí si dáme něco od tlustého Tonyho. Pardon, od Tonyho T. Arbiter Solo, 4 ml od Oxvy, řekl bych takový základní atomizér, který dokáže potěšit. Není to úplná hnačka a Oxva obecně jako umí udělat věci, které fungují, i když jsou takový jako... Hej, jsou takový zvláštní. Jo, nejsou to úplně takový jako designový topky a největší vychytanosti, který by zařadil z chuti do high-endu, ale na druhé straně, co udělají, to funguje. Takže já s tím problém nemám. Vy se máte na co těšit. A nevím, jestli mi teďka ještě něco napadá, protože dneska jsme se bavili se Stifem. Já jsem dělal tu web encyklopedii a píšu Stifovi. Kámo, viděl jsi web encyklopedii teďkom s drátama? To byla taky hrozná hlína, protože hned po vydání web encyklopedie mě napsal jeden maník, ze kterým jsme kdysi řešili kvalitu drátu. Protože toho jsem samozřejmě nezmínil, že o čem kvalitnější drát u spirály, komplikované, tím samozřejmě dražší celá spirála, protože i ten drát je dražší. Jo, ale tak to jsme neřešili. Řešili jsme výrobu těch spirál a řešili jsme užitnost těch spirál. A kvalita drátu Čína versus Evropa, to je prostě obrovský rozdíl. Jo, opravdu čistá struktura na těch evropských drátech. A ty čínské dráty jsou prostě jak poděbaný puberťák, jo. A to samozřejmě dělá potom svoje při výrobě spirál. No, takže mi Borec napsal, no je vidět, že tomu totálně nerozumíš a proto jedeš furt obič dráty. Hele, já jedu obič dráty, protože mě bavěj. Já jedu VAP Extreme, francouzský dráty a obyčejný dráty mě bavěj, vyhovují mi a stačí mi. Já prostě zastávám názor, že pokud atomizér nepodá fantastický chuť na obyčejným drátu, tak je zbytečný se s ním nějak namáhat dál a cpat do něho nějaký komplikovaný dráty. Mně nevyhovuje z komplikovaných drátů, mně osobně nevyhovuje malinko vyšší teplota a řekl bych až moc velká produkce páry. Jo? Ale v pohodě, to není nic proti ničemu. Každý si může použít, co chce, každý si může dát drát, jaký chce a může se prostě vyblbnout s experimentováním, jak moc chce. A to neznamená, že tomu nerozumí. Jo? Já si myslím, že potom všem, jaký dráty mám vyzkoušený, kolik atomizérů mám vyzkoušených, můžu říct, že tomu alespoň trošičku rozumím, že nejsem jako úplně začátečník. Jo. A mám pomotání vlastních kleptnů a vůbec jako... Hele, to je zbytečný řešit. Jo.
říct někomu, hele, ty tomu nerozumíš, po tom, co zhlídnu 2000 videí od něho, kde má recenze a osazování a testování a to mizeru a všeho, je prostě totální blbost. Každopádně Stifovi se tohleto video obrovsky líbilo, psali jsme si a s návrhem, že by jsme se potkali a vzali by jsme na kameru na close-up view ukázat jednotlivý druhý spirál, pobavili se o tom, v čem spočívá jejich výhoda, proč by lidi měli volit vůbec komplikované dráty a hlavně, jak je velká náročnost výroby. Jo, protože přece jenom je jedna věc ukázat to na fotce, mluvit o tom, druhá věc je, když přijde někdo, kdo s tím pracuje a ukáže vám, to se vyne takhle a rozvine to před váma a zase budeme mít úplně jiný fotky. Jo, a úplně jiný video samozřejmě z toho a jeho dojmy a jeho poznámky jako člověka, který to přímo vyrábí. Což jsem obrovský rád, protože hele, za A, Stifa jsem dlouho na kameře neměl, za B, má jistotu, že když přijdeme ke mně domů do studia, nebudu ho tahat do rozhledny, i když skoro na rozhledně bydlím, protože jsem ve 4. patře. Ale vy to budete mít z první ruky, což bude prostě pecka. Jo. A tento měsíc to nevíde, teď dneska je prvního, ještě pořád je prvního, ano, je prvního pátek. Parádní začátek měsíce, prvního pátek. Rozumíš? Malá chobota, dochodí na streamy, tak ví. A říkal mi, že tento měsíc to nevíde, což je super, protože 10. měsíc, v 11. měsíc už bude takový to pošmournější počasí a bude to chyt zlepšení nálady, protože bude bláto, ještě nebude sníh, myslím. A my se spolu pokoukáme na takovýhle téma. Mezitím samozřejmě už bude hotová tamhle ta část studia, takže my si sedneme do superfuturistické Olomouce, která napůl bude zamrakovaná, napůl zatažená toxickým oblakem moderních technologií a útokem mimozemšťanů. To bude prostě fantazie, tyjo. Strašně se na to těším, strašně se těším, až doděláme tam tu půlku studia a já ji zase uvedu do provozu, protože mě ta černá v pozadí a potom na chvilku bílá přišly takový strašně vágní, takový jako nuda. Já jsem si říkal, to musím něčím předělat. Spousta youtuberů natáčí třeba v obýváku, kde mají kolem sebe velké množství věcí. To já jako úplně nechci. Takže jsem si řekl, OK, uděláme prostě změnu takovouhle. Plácneme do toho studia nějaký zajímavý obraz dozadu. Hlavně jakmile s mým tiskařem zjistíme ten nejlepší technologický postup, tak se tam budou dát udělat třeba 3-4 obrazy, jo, a střídat to, nebo prostě udělat nějaký změny jednou za čas, což absolutně nebude problém. Doufám, že to vychytáme tak, že výroba dalšího obrazu zabere prostě chvilku a já zase za sebou nechtěl nějaký takovýto univerzální pozadí, jako tady je krep a jo. Jestli bych někdy chtěl třeba měnit pozadí, tak určitě skotský výšiny a takové věci, které mi něco říkají, udělat si normálně za sebe okno s výhledem na ty skotské kopečky a tak dá se udělat všecko. Absolutně nic není problém. Jo. V rámci toho, když člověk umí grafiku. No a to se zase vrátím ještě zpátky k iPadům. Je tam několik softwarů, které jsou prostě podle mě must have. Jsou obecně obrovsky vychvalovaný. A na druhé straně mám několik softwarů, na který jsem nikdy neviděl recenze, ale které jsou totálně mega fantastický, takže uvidíte nejenom to, co už recenzovali ostatní, ale uvidíte i docela neznámé věci, které fungují fakt mega. A to vlastně i včetně Buxe. Jo. Teď toho je strašná raketa. Rekonstrukce v baráku, já furt mám problém s dílnou. Kdy to bude, my nevíme. Můžu si ten sklep zprovoznit, tu dílnu a to. No hele, to může být každým dnem. Že by člověka ráplo z toho. Jo. Se za trest. No, takže tak, tyjo. Je toho strašně moc, já bych tady mohl vykládat hodiny a hodiny a hodiny, ale my se uvidíme ještě večer za chvilku na streamu a pokecáme. A za chvilku přijde Soňa, nafasuje mikrofon, nafasuje pana mikrofona, budeme tady ladit nějaký věci, takže to si taky asi užijete ve streamu docela legru. No a teda, hlavně, já už jako nemám, co bych tomu víc řekl, jak dlouho natáčím, přes 20 minut. Prostříhaný to bude mít tak 18-17 minut. Hele, užijte si pohodový víkend. Nepřehánějte to. Já mám fakt ty nohy úplně odepsaný, tyjo. Bych nečekal. Ale činky fungujou. Yes,
Au, já mám i tricepsy namožený, já mám namožený víceméně všecko. Jo, tricepsy, prsní svaly, ale nohy jsou prostě průser. Když bydlíš ve čtvrtém patře, bez výtahu, já to rozhejbu, jasně. Hele, kdyby o to šlo, tak prostě venku natáčím, ale mě se to nechce prostě rozhejbávat. Mně se prostě nechce, normálně nahnilá hruška, rozumíš? Celý ten syndrom, ty, mně se prostě nechce, ty, já mám ty nohy fakt unavený a rozhejbávat to a klepat se tam na schodišti jak rosol, než se ty svaly rozhejbou, se mě prostě nechce, no. Celý kouzlo. A vy si užijte pohodový víkend, taky se vám teďkom doufám nebude muset chtít a pokud se vám bude muset chtít do práce, ať vám to v práci šíleně rychle uteče, bez šéfa, brnkačka, pohoda, bez závad, bez nehod, bez zdržení, brzo doma. To je ten dobrý dojem, když máš té práce dost a utíká to a jde to od ruky, to prostě máš pocit, že ta práce uteče takhle. Tyjo, už to mám hotový. Jo. A jak se člověk nudí, tak to je prostě nejhorší, co se může stát u práce. Nuda. Třeba na obchodě, žádní lidi a tak dále. A prostě nuda. Koušeš se do zadku a neutíká to. Hrozný. Takže se prostě mějte co nejlíp. Hele, mrkněte na Patreon. Budeme dělat patronský vlog. Asi v sobotu večer. Nebo no, buď bude patronský vlog, že vezmu kameru sebou na ten vejlet. A nebo bude večer patronský stream, a nebo v oboje. Že mrkněte prosím na Patreon, protože díky vám můj kanál může fungovat nezávisle. Nemusím řešit, co si kde kdo přeje v rámci recenzí. A zároveň s tím díky vám se třeba zvířátka v zoologické mají líb a podobně. A budeme dělat brzo tu benefici pro zoologickou. A říkal jsem ještě, už jdeme vybírat auto, takže potom ještě někomu daruju svý auto, když ta benefice dopadne dobře. A mrkněte třeba i na Buy Me a Coffee pravidelně při streamech. Já bych taky chtěl vysekat, no a už se zase zakecávám, jo? To je ono, já prostě neumím normálně skončit video, když jde na vlog. Já taky chci úplně odříznout jakýkoliv tok donatů přes YouTube, přes Twitch a podobně. Já bych to všecko, pokud má jít na nějakou podporu od vás, od diváků, já bych to všechno chtěl hnát přes Patreon a přes Buy Me a Coffee. Protože tam si na to tyhle zmetci, kteří prostě omezují tvůrce, kde to jenom jde a banují za kdejakou kravinu, tak tam si na to tyhle zmetci nesáhnou. Nezasloužej si ani trochu podpory. Jo. A to půjde. Hele, to půjde. To bude úplně v klidu. To prostě půjde. Jo, každopádně na Buy Me a Coffee pravidelně máme nachystaný nějaký dárek, teď je tam takový setup, piko se sirénou, vysloveně za pár šušňů. Jo, a takhle se to prostě pravidelně, furt něco nachystaný. A teďka se nám ještě povedlo, jmenuje se Tomáš, ona má syna mu dcera, takže teď se jako si udělalo blbě, jo, nebudu zacházet do detailu, takže najednou chaos, prostě potřeba jí dostat co nejrychleji do špitálu, protože najednou začala kolabovat. A jak byl v tomhle tom šrunci, byli někde na výletě, tak na lavičce nechal seta. Tady mu zmizel prostě kajfun a blablabla. Tak jsme udělali prostě takový halo rošambo na Buy Me a Coffee. A kluci, kteří to mají samozřejmě na háku finančně trošičku víc než ostatní, tak mu tam naposílali, hele Majku, hoď mu nějaký MTL-ko, nějaký setup. Tady máš pár káviček. A udělali jsme takový dáreček pro Tomáše s poznámkou hlavodubová, cena ať se má dobře, ale ty tohle už nestrať a je dcera co nejdřív OK, ale prej teda dostala nějaký antibiotika a už je na tom líp, už je jako celkem v pohodě. Takže chlapé, tohle nesmíš nikde ztratit, to je dárek. Lidi, tím se fakt loučím, nebo já tady zase zůstanu u dalšího tématu, zase něco načnu, zase něco, ne. Mějte se krásně, pokud vás bude cokoliv zajímat, pokud budete mít jakýkoliv doplnění, připomínky a tak dále, pište prosím do komentářů. Podíváme se na to, budeme se tím zaobírat a já se s tímhle s váma loučím a vám přeju fakt superovej, pohodovej, klidnej víkend. Mějte se úplně totálně mega super. Nejlíp, jak to půjde, to vám přeju z celého srdce, ale ne líp než já. Ne, mějte se klidně líp než já, mě fakt bolej nohy, já se úplně dobře mít nebudu, já se ještě nachodím a nevím, jestli se budu... Ale jo, jedeme na hamburgery, takže se budu mít taky dobře. Mějte se prostě fakt super mega gelifragli extravagantně. Užijte si neskutečný víkend. Zatím čau.